Klasické ráno na pražském okruhu mezi Ořechem a Barrandovem, no jasně. Do toho si myslím, že jestli jsem slyšel dobře, protože jsem akorát skočil do nákladáku a bylo dopravní info v rádiu, tak někde před tunelem, tady právě od Ruzyně směr D1, tak by měla být nehoda, tak to je úplně ještě víc stopovější. Tak uvidíme, jak to tady bude vypadat. Čau přátelé, dámy, páni, holky, kluci, já vás zdravím, to asi vašeho trackvlogu. Dneska máme pátek, 16. května, takže jsme ve druhé polovině tohoto měsíce, neskutečně to letí. Každopádně 7 hodin a pár minut k tomu, já jedu teď skládat do Brandýsa nad Labem, kde složím, následně se budu přesouvat do Rostock, tam jsme, myslím, prostřednictvím videa taky byli, tam se nakládají kartony, prázdný, rozložený, že jo, klasika. To naložím a jedu s tím do Tachova. No a v Tachově složím, tam jsou do 15 hodin, myslím, a pak se budu přesouvat na Dobrovíz, kde budu nakládat na sobotu do Nířan. Takže takovýhle je plán, na to, že 8 hodin mám být v Brandýse, nevím, jestli to stihnu, nestíhnu, každopádně tam se nic moc neděje, ale spíš mi tlačí čas dál, protože tam pak v 9 hodin mám být v Rostockách, to asi nebudu, a následně teda do 15 hodin v Tachově. No, na to, že jsem původně zamýšlel, že bych byl brzo pak na nakládce, protože je pátek, že jo, samozřejmě každý chce jít domů, takže jsem přemýšlel, že bych byl dneska brzo na nakládce na té Dobrovízi, protože zítra v sobotu jdeme taky makat, aby jsme trošičku podpořili tu ekonomiku, ne? Rozumíš? Tak jsem myslel, že budu třeba kolem druhý už na nakládce, víš co, v pohodě si to naložím, a že budu mít taky jako pohodový páteček, no tak úplně moc to nevypadá, protože ono se to jako možná nezdá, takhle když to vyprávím, ale ono jenom dostat se do Brandýsa je nadlidský úkol, dostat se z Brandýsa do Rostock je druhý nadlidský útok možná taky úkol, a z Rostock jako přetranzitovat na D5 je třetí nadlidský úkol. Jo. Takže no nevím, bude to hodně zajímavý. Tak jsme se dostali tady před Laňák, ale už máme 8 hodin, takže v 8 nebudu v Brandýse. Už by tady teda žádný další držení být nemělo, ale ta Praha úplně strašná. Nějakou skoro hodinu a půl z jedné strany Prahy sem, nebo od Ořecha se před Laňák, to je prostě strašný. To je prostě fakt šílený. Proto já to tady tak nemám rád a pořád tady teďko nejezdím. Nejradši bych vypadnul na Moravu nebo na Slovensko. V pondělí by tam mělo být nějaký Slovensko, snad doufám, že to bude, že se to potvrdí a že vystřelu na Slovensko, protože to je fakt za trest tady jezdit tady ty špeky, Nymburky a Turnov, Liberec a takovýhle tady ty okolí furt. To je furt přes Prahu, přes celou Prahu, tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky. Šílený. Fakt šílený. To jako nechceš. Takže tohle to mě jako těžce nebaví. No. Ale co se dá dělat? Jo, jasně. Co, budeš tady sjíždět, nebo co? Ne. Jo, ty jsi to takhle vymyslel. Aha. Tak ty jsi to takhle vykoumal, ty vole. No, tak přesně kvůli takovýmhle to tady pak stojí, ty vole. Děkujeme. No třeba by to mu šlo předejít tím, že se zařadíš dřív do toho pravýho pruhu. Ale zase by si neočural tu kolonu, že jo, tam. To je pravda. Takže je lepší zastavit ten pravý pruh a oni si počkají za tebou, že jo? Než ty tam přes tu zebru si jdeš. No, to je pravda. Jo, tak ten jste tady dobře zarvanej. No tak co chceš, viď? 8 hodin.
ale jsou tady napáskovaný alespoň tak nějak, jako, že se tady neblokuje ten pravý pruh, no. Což jako je potřeba speknout klobouček, no. To je jako pravda. Pěkný štrudlík. Tak máme složeno, ale teď se musíme dostat z parkoviště z Kauflandu, kde to bude teda trošičku zajímavý. Tady to musíme natáhnout trošičku na ty osobáky. A co nejvíc doprava. No. Na košíky nám to nevyjde. Sakra. Teď už jo. Tak a teď to celý obkroužíme. Lidi jsou tady nervózní, ten tady couvá. Tady šašuje s vozejkem. Protože rychle potřebuje tady. Tak. Já to vezmu radši až do zádu. Tady teď už si můžu nadjet pěkně. Využijeme tady místa pro invalidy. Ježiš, ten Mercedes tady nestál. Sakra, když jsem tady zajížděl. To je prekérka, tyjo. No tak když tak trošku sežereme. Trošku ho poladíme. No a tady už je to v pohodě. No a jedeme teda do toho. Jedeme do Rostock. Roztoky. No a to musíme zpátky do Práglu, na D8, po D8 do Kralupy nad Vltavou a přes Kralupy na velký přílepy a z velkých přílep na Roztoky. Krásná cesta. Jsme ve velkých přílepech. To je rekece, že ten autobus mě pouští. Tak ty seš, vole, velký frajer, ty vole. On tam odbočuje taky doleva. Děkuju velice. Tam koukám, že přibyla nějaká další nová značka. Dál tady na přílepy 12 tun, ale teď jsem si nevšiml, jak jsem kontroloval ten autobus, kolik tam byla ta dodatková tabulka. Za 6 km 3,5 tuny, OK, tam my nejedeme. Za 6 km. My to máme nějaký 4 z kraje Rostock vlastně, když přijedeš tady od velkých přílep a budeme nakládat. Borec už tam, Bobík. Borec už tam na nás bude asi netrpělivě čekat, protože ve smlouvě byl samozřejmě jiný čas, ale jelikož se nedokážu roztrhnout ještě zatím, tak a když skládám po 8 hodině v Brandýse nad Labem, tak nemůžu být 9 hodin v Rostokách. To dá rozum, ne? Nebo? Zrcadlo, řekni mi. Dobrý, někdo tam jede. Oni tady mají vždycky tak nějak jako napsáno, jenom orientačně 15 palet, ale opravdu to je jenom tak, že by to mělo být třeba něco kolem 6,5 ložního metru a jako dost se to liší od toho, co máš napsáno ve smlouvě, že pak ve finále jako naložíš. Radar, usmívat se, ještě mávám, zdravíme. Doufám, že mi nepošlete fotečku za to mávání. Že bych si dal pak do studia. Jsme tady? Ale on už tady zmizel ten návěs. Co tady měli? Dáme warblik. A otočíme se tady. Jakam jim to zmizelo? Tyjo. Už bych tam teď mohl i nacouvat přímo. Když tam nemají návěsek. Konečně to odtáhli někam pryč. To je super zpráva. Větev mě chytila. Dobrý, tak jeden. Jo, super. Bude zalígrováno, tak jako doufám, že tady je. Jo,
11 palet. To je lehoučký všechno, tyhle. Snad nemá ani 2 tuny, tyhle. Paráda. Je to hrozná obstrukce, než se dostaneš z Roztok sem na Pražský okruh. To je strašný. Přitom jako velká škoda, že jo, protože kdyby si z těch velkých přílet, nebo z Roztok do velkých přílet přijel, tam bych se dal na křižovatce světelný doleva, Horoměřice, šup a vyjedeš u letiště, že jo. Jenže bohužel 3,5 tunový zákaz, ten most je tam v katastrofálním stavu. Nevím, jak to tam jako všechno plánují do budoucna. A možná, kdybyste někdo z vás věděl, tak mi to hoďte do komentářů, protože by mě to zajímalo, co je s tím v plánu není, protože tam už to je už jako strašně dlouhá historie, jo, co tady okolo toho bylo. Já vím, že se to tam všemožně omezovalo tonážně, že tam bylo 18 tun snad a 12 tun a 6 tun a pak 3,5 tuny a vůbec nevím, jak to tam jako plánujou do budoucna, jo? Protože tohle by samozřejmě strašně pomohlo a vůbec nevím, jestli někdo hlavně plánuje tam vrátit to, že by tam jako mohla oficiálně nákladní doprava a pak na Horoměřice a k letišti. Asi ne, si myslím, protože od Horoměřic nebo od letiště do Horoměřic už je teď od dálnice jako taky problém. Takže nevím vlastně. Nevím. Nedokážu vůbec posoudit, jak to tam jako s tím plánují, neplánují. No nic, my tady každopádně budeme najíždět na D5, všechno tady jede, to jsme rádi, i Pražský okruh. Trošičku jsem se bál, že to bude někde tady před tím kopcem už stát, Pražský okruh do tunelu a tím pádem se ti samozřejmě zablokuje ten sjezd na D5, ale všechno to tady volný, takže to jsem rád, tady se jdeme na D5 na Tachov, tam už snad D5, kort v pátek, ven z Prahy by měla být absolutně na pohodičku. No, na Prahu je to trošičku jiná divočina, že jo. Celý kopec dolů, z Rudný až na Loděnice stojí. A to tady jsou 3 pruhy, takže kamiony ve 2. A v tom třetím levém popojíždí osobáci nahoru. Krásný. A jak to tady asi bude vypadat třeba kolem mezi 2. až 5. odpoledne, asi nemusím ani prozrazovat, ne? To si každý domyslíte sám, že to bude absolutní katastrofa, že to bude stát až někam v Berounu. To tak je. Vítejte v Praze a na jejich příjezdech. Ne. No, tak tady to stojí pod tím kopcem nahoru na Rudnou. Takže kousíček za exitem na Loděnice, tady kousek je exit na Loděnice, takže to bude až za chvilku se to naplní až přes ten exit a říkám, to kolikrát stojí až do Berouna. Pak už to už je teda docela masakr, ale jako stává se to, není to nic neobvyklého. Cestou po D5, jsem chtěl říct po D1, po D5 tak nás zastihly kroupy, představ si to, my jedeme jaký doprava, zastihly kroupy a jako docela pěkná průtrž se na nás jako dostala. Kolega, dár! Dělá pauzu asi, člověče. Ten dělá pauzičku. No jo. Tak to se nečekal, že ho tady vychytám. Takhle při pátku odpoledne. Tady vlastně naposledy, když jsem byl, tak jsem tady čekal. Tady jsme se nějak sešli v hodně lidech. Dobrý den, mladá paní. Tak děkujeme paní Vrátný, že nám tady otevřela. Ta stopka bílá. Úplně ne. To už tady, ale my tady stejně zastavíme. Kolega už zmizel. To je vandrák. To je vandrák. Já myslím, že spolu pojedeme domů. A on asi ještě skládat, vylezí Prosperici, zrovna chudák. Takže ten ještě možná jel na druhou stranu Prahy. Jo, tak to bych mu fakt nezáviděl. Obzvláště jako v pátek tam jet. To je jako fakt za trest. No, tady je zakázáno natáčet, takže se omlouvám, já jsem to možná říkal i v tom minulém videu. Takže žádný video z vykládky, žádný video z té firmy. Bohužel tak to někdy je a je potřeba to respektovat všechny různé nařízení, co mají interně ty firmy.
No a můžeme z vesela pěkně na Dobrovíz naložit. Nemyslím si, že bude úplně plný auto, protože jedeme 2 s kolegou. A myslím si, že budeme mít každý tak 12 až 15 palet, no 15 palet bych řekl. Tady já jsem to musel utrhnout hned vlastně, když vyjíždí z Tachova první doprava, protože co to tady je? Pernolec, jo, vlastně jsem tady vzpomněl, Pernolec. Jako na Pernolec a najedeme dál na D5, protože na 128. nenajedeš. Jo, tam je to teď rozkopaný, takže tam máš smolíka, takže by si musel najet jedině jako směr Rozvadov a pak se otočit. Takže samozřejmě pro mě je jednodušší to vzít tady tudy. Já už jsem tady tudy taky párkrát jel. Zvlášť, když jsem pak právě potřeboval jet jakoby dál na Rozvadov, tak jsem to vzal tady tudy, že už jsem nemusel jezdit vůbec do Boru. A tady to je v pohodě, 2. třída, krásná cesta, v klidu. A tady od té odbočky, což je kousíček kilometr za takovým je ta odbočka, když to vezmu. A jakmile odbočíš tady na tu 2. třídu, tak to je nějakých, teď nechci kecat, nevím to přesně, ale do 10 km a jsi na dálnici. A v pohodě, tady je bez provozu, v pohodě. Plně plážo, krásný. A už zase začínáš, už zase kapka za kapkou. A za chvilku se to semele, i když teď ne, teď už to nevypadá, teď to se jako docela pěkně protrhalo. Ale sajtka, nazdar. Tady projedeš takhle krásně lesíkem, no a jsme na dálnici. Krásný koberec, pecka. A slunko, no. Tady to napálíš na D5 a valíš. A ono to tam ještě jako nějakou ten nájezd, nějakou tu dobu jako bude, no, zavřený. Co si bude povídat. To je jako... Jo, tamhle je to hodně zatažený. Tak pozor teda, pánové a dámy. No. Tak pozor na to. Ježišmarja. Proč to tady stojí, to mi vysvětli. Proč to tady stojí? No. Jakoby těch kolon jsem neměl už dost. Všude kolony, celá Praha je jedna velká kolona, ono to bude stát i tady. A nic, je to provozem, že jo, protože se zase miliarda kamionů vrací na Prahu. Bo letí na Prahu, ne vrací, ale letí spíš na Prahu. A no, tady je ten exit 128, na tom bychom původně najížděli, ale tady se dá špatně najet, co si budeme povídat. Tak jedem, chlapci, nebo co? Nebo co potřebujeme, že? Jako žádná kolona, když jsem jel na Bor a když jsem tady na 128 sjížděl, tak tady nebyla. A to normálně jelo. A ani vlastně není důvod, proč by tady měla být nějaká kolona. Když se někdo třeba pokákne, víš, a jako nevěří se tady na to zúžení, takže jako šlape do brzd, stejně tak jako třeba to dělal tady ten Polák, který se pověsil prostě za návěs, když jsem se tady napojil na D5 a než aby si nechal od něj odstup, tak za ním byl nějaký 4-5 metrů a furt ťukal do brzdy, furt jak blázen. Tak to pak jako víš co. No ono záleží prostě, koho tady v tom konvoji chytíš, no. Někoho naloženého, přeloženého, nebo nějakého ekoaktivistu, který prostě tady bude jako ševelit, tak pak jako samozřejmě nějaký problémy být můžou. No. A jako s přibývajícím časem to tady bude horší a horší. Takže ještě, že už jsme tady za chvíli pryč z toho omezení. Takže tady od Rozvadova na Bor a na Mariánky nesjedete, takže když pojedete od Rozvadova, tak ten je zdál 136, myslím, že to je exit.
A nebo ten další, tady se a tam se otočit asi tady z druhé strany. No. Nevím, co bude pro vás lepší. To už nechám na každém z vás. Ale on to fakt asi bude brzdit tady ten miniaturní stoupáček. To není normální. Má asi jo. Takže já jsem měl kolegu, že je tamhle ty dva kamiony přede mnou. Kecej, ukáž. Já nevím, jestli to je on. Tak. Ty dva nejhorší už jsme předjeli a můžeme jít. Krásná práce. Ale samozřejmě tenhle směr napravo bude narvaný teďko, tak. Ale co, ale zastavíme se na kávu. Asi v Rokycanech dáme kávu a nějak to dojedeme. Ono to bude. Tak se ho potáhneme. Tady zase až tolik úseků s zákazem předjíždění není. Až když se budeš blížit k Praze, tak tam už máš pak úplně smůlu. Tam už to je bez stoupáků, což je u Berouna a potom z Lodinic na Rudnou máš prostě z Polika Pakolika, tam si nezapředjíždíš. Tak ono to je. Relativně jinak to jde. Tak přátelé, já už mám všechno hotový. Už vyjíždím z Dobrovíze naložený. D5, kolony před Prahou, taková klasika. Jako, co chceš v pátek, D5 přijde do Prahy. Jo. Každý dělá tranzit, takže prostě je to tak. Každopádně, my máme před 5. hodinou, tak nějak jsem to jako očekával, že to takhle i nějak dopadne. No a zítra v 8 hodin ráno v Mířanech, takže budeme asi cca po té 6. hodině nějak vyrážet. Provoz by být už asi nemusel ani nějaký jako... Jo. On to dávání blinkru na těch kruháčích dává určitý smysl, protože tady teď dva borci vyjížděli prvním výjezdem, ale ani jeden z nich nedal blinkr a pak další dva to projeli rovně bez blinkru, což už je normální, ale kdyby ty první dva dali blinker, když vyjíždějí prvním výjezdem, tak já bych tam mohl vět. No, nevadí. Každopádně pro tento trackvlog je to vše. Já vám děkuju, že jste vydrželi až do samotného finiše, jste borci a borkyně a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně a uvidíme, jestli v pondělí klapne to Slovensko, ty se to dozvíš v dalším trackvlogu. Snad jo, protože tady to přes Prahu tam, přes Prahu zpátky, přes Prahu tam, přes Prahu zpátky. To mě nebaví. Tak jo, mějte se krásně, nezapomeňte na lajky, sdílení, komenty a v neposlední řadě odběry. Kdo z vás nemáte odběr, budu velice rád, když klikneš na to tlačítko odběru a přidáš se k nám. To už je vše. Čau, čau.